U těch velkých rockových jmen ještě chvíli zůstaneme, protože teď už podruhé v našem pořadu bude řeč o skupině Rolling Stones. Ta sice funguje dodnes, ale někteří její členové už jsou bohužel po smrti. Jedním z nich je také původní lídr a kytarista skupiny, Brian Jones. Ten byl u zrodu skupiny a na začátku dráhy Rolling Stones ji vlastně formoval, vytvářel její zvuk. Jenže postupem času, právě když se dali dohromady Mick Jagger a Keith Richards a začali spolupracovat ohledně textu a hudby, tak se role Briana Jonese v kapele zmenšovala. On překvapivě se začal utápět v drogách a alkoholu a ta jeho role se nadále zmenšovala a on se kapele postupně odcizoval. Nakonec v roce 1969 z kapely odešel úplně a dva měsíce na to, v červenci, byl za nevyjasněných okolností nalezen mrtvý na dně bazénu u svého domu. Jako vzpomínku na skvělého Briana Jonese si teď dáme písničku Ruby Tuesday, kde bude Brian Jones vidět, jak hraje na flétnu.